tam 6 policejních aut a pak se jí ojebal. Jaký nejhorší rande jste měli? Já na rande nechodím. Ty vůbec? Já kina. Taky. A jak se užíváte Valentína? Nevím, asi dobře. Bude jako lepší než toho, co si bude. Ty jste sami nezadaný. Mám na sebe dotaz. Jaký nejhorší rande na Valentína jsi měl? Kámo, asi když jsem dal čupce medvěda. To bylo celý. Já jsem jí na medvěda a pak jsem jí ojebal a bylo to domů. To je všechno? Ale ten Valentín není jenom o pražském kondomu a o růži. Ahoj. Jaký nejhorší rande jsi měl? Semhle jsou nejhorší měl. What? Ahoj, můžu se tě zeptat? Ne. Jaký nejhorší rande jsi měl? Já nechodím s holkama, já si jenom šukám. Ty máš jenom kluky, viď? Jo. Chodíš s klukama? Moje nejhorší rande? To nemůžu říct, vole, jak jsme že jsme s Borkou jeli někam do prdele, vole, za Prahu. Čau, my jsme kluci z Prahy. Borky nás zdali s kámošem, že jdem s nima oběma, jdeme na rande, já i on, kámoš, že nás vemou, že prostě budeme spát u nich a Borky nás zdali na nějaký vymrdaný hřiště nebo koupaliště, nebo co to je, a z ničeho nic se tam rozhoukal alarm a přijelo tam 6 policejních aut. Z Borku jsem vyprtala pak na fotbalovém hřišti. Čau. Jaký nejhorší rande jsi měla? Nejhorší rande? Asi na Valentína, když mě pozval frajer a já jsem mu řekla, že prostě konec. Jako rozchod? Ano. Au.